Dnes si ukážeme, jak vytvořit online panorama. Zadejte název stránky dermandar.com. Poté se dostanete na stránku, kde můžete ve třech krocích vytvořit zdarma panorama. Klikneme na menu na tlačítko Create. Klikneme na tlačítko 360 víc, vybereme fotky, které mají dát panorama, klikneme tlačítko otevřít, fotky se nahrávají, můžeme se podívat, jak panorama bude vypadat. Klikneme na levý tlačítko a posouváme se po panoramatu. Když vše prohlédneme, tak klikneme na tlačítko Upload. Zadáme název panorama a to třeba město. Zde můžeme dát tagy, které pak usnadní lepší orientaci ostatních uživatelů. Zde můžeme zadat informace. Poté klikneme na tlačítko Update. Poté klikneme na tlačítko Confirm. A panorama se nahrálo. Klikneme na tlačítko Here. Poté klikneme na tlačítko Nearby Panoramas. A zde máme různá panoramata. Třeba takovéhle panorama. Je to pohled z rozhledny na smrku. Pokud jsme se přihlásili, tak můžeme vyhledat panorama, které jsme vytvořili pomocí menu My Account My Panoramas. A zde vidíte panorama, které jsme vytvořili. Takže klikneme na tlačítko na vybereme panorama a klikneme na něj. Počkáme, až se nahraje a můžeme pomocí levého tlačítka posouvat panorama. Dále můžeme panorama vložit na kteroukoliv stránku na internetu pomocí tlačítka Embed. Buď pomocí JavaScriptu HTML5 nebo pomocí Flash objektu můžeme zadat výšku, šířku panorama. Tento kód skopírujeme a poté můžeme vložit na naše stránky na internetu. Panorama můžete vytvořit, aniž byste počítači zapínali nějaký program. Stačí se jenom online dostat na stránku dermandar.com a vytvoříte panorama snadno a rychle.